krásná princezna, ta Majka Srdíčková, náravná čičinka, která pochází z depozita Nové Strošecí. Do útulku přišla natrvalo bydlet na základničku, protože byla natolik vlastně převážená z depozita na kontroly k nám, že nakonec jsme si ji nechali na základničce. Měla otřesný zánět v tlamičce, ale brutální, který se jí vracel. Podstoupila revizi zoubků, velkou revizi zoubků a opravdu dlouho trvalo, než se ta tlamička sklidnila. Ona na to, že je to mladá kočička, přišla v mládí o očko, to jí bylo odstraněno vlastně po nějaké době, když byla v depozitu, tak na to, že je to mladá kočička, tak tam byly hraniční hodnoty ledvin. Možná se to časem upraví, protože ona toho měla fakt kočička za sebou mnoho. Titi, prosím tě, nedučej furt tady do mě. A je to taková plažmuška lehká, ale tetu si oblíbila, samozřejmě ustoupí, jo, ale chodí, nadbíhá, když nesu papání. Pak zas popo uteče, pak zase nadbíhá a tak dále. A je to krásná kočička, no, která si taky zaslouží všechno dobrý. Je úžasná, milovaná, náramná a nádherná a taková jako, už je z ní taková baculka ze žížalky, je taková baculatější micinka, to máte ta ráda. Ne, když jsou kočičky normálně tlusté, to ne, ale když jsou takové jako pořádné, dobře živené. Tak mějte se, naschledanou, ozveme se zase si popovídáme.